Krásný růžový trojko už ne, jo. Zvláštní, ale taková barva, úplně pichlavá. Ale to je hezký docela, je to zvláštní. A ta je taky pěkná, ale. Tyhle ty reflexní barvy jsou takový happy mi přijdou. Něco za odměnu, no ale máš dobrou výbavu, koukám. Tak to je nádhera. Zadarmo jsou, tyhle. Hezky, Tome. Došly síly. A první si vyhrál, ne? Pojď, to my dáme. Pojď, Tome, pojď.